já jsem našel tuhletu hru. Spin for free. Dobře. A můžeme tady dostat dokonce i Robuxy, ale máme na to malou šanci, no. Ale dáme to tak zkusit. Je to fakt malý spin, no. Padlo mi tohle fakt. Tak to je hodně. Možná udělám stream, že to budu zkoušet, dokud mi nepadne Robux. Ok, tak stream už mám hodně v plánu, tam možná bez zítra nebo někdy jindy. Zítra nebo možná, protože mi to psalo, že za 24 hodin můžu dotočit stream, takže... No takové tušení, že to asi není úplně pravda, ale dobře. Je to YouTube, takže asi nelže. Nehraju to poprvé, takže už tady mám 35 spinů. Magic Carpet jsem mohl dostat. To třeba strašně malý procenta. Takže mi napište do komentáře, co si mám zahrát za hry. Co mám napsat do vyhledávače. Proč? Robux ještě ani jednou neviděl ani. Jsou asi slepé, nebo nevím. Zkouknu, jestli někdo vyhrál, zatím ho nikdo nevyhrál. Kamo, já už si ten Robux. To je fakt jako nulová šance, že to dostaneš. Si otevřu. To je fakt šance úplně nulová. No, moje oblíbená hra to není. Můžete být moje oblíbená hra, až mi konečně padne Robux. A teďka mi psala mé fan, jako abych se plus odhalil, no jako prosím. Abych se odhalil, samozřejmě já jsem to říkal ve videu, že se odhalím, ale až za chvilku. Že vypadám hrozně. Nebo vypadá pořád, ale to je jedno. Prostě se odhalím, ale až za nějakou dobu. Ne jako třeba za 2 měsíce, ale odhalím se třeba za 3-4 dny. Takže si musíte na to počkat. Já jsem asi slepý, ale já jsem pořád nikdy neviděl ten Robux. A já už jsem to hrál a tam byly Robuxy. Největší cena je 50 Robuxů. Ale já je tady nevidím nikde. Je tady jen Magic Carpet, nic jiného. Borka asi jednou vyhrála. Omba. Please daj Robux. To teda ne. Se naštvala, radši nechtěla ani. Tak ne, já už taky konečně Robux. Asi spíš si udělám stream, kdy budu tady krásně naprosto tady uspinovat 24 hodin asi. 24 hodin ne, ale to je náhodné číslo. Fakt mi nic nepadne. Víte co, já si teďka zatím jdu tady na običko. Tady máma, običko. No mi to dá 5 spinů jenom když se sklo. Ježiši. Já to nehraju na počítači, takže to není jednoduchý na mobilu. Ještě k tomu, když to musí být takhle na šířku. Tak je to velice těžké. Ještě k tomu tady s tímhle. Ne. Fakt dostanu 5 spinů jenom za to, že se sklouznu. Mám 25 a mám 30, to je dobrý. To je GG. Koupíme zase bonus. Jako nekoupíme, ale mám to jako dáreček za free. Počkat, co? Kolik sakra? Já mám 1 spin. Zadarmo. Někdo to hrál? 20... ale... 532 tisíc asi. Nebo to není 1000. Ne, 532 minut. A 33 minut. No, je to divné, ale... Ne, počkat.
532 hodin a 33 minut a 28 sekund. A to je dobrý. To není zas tak těžké. Však, ale on však já to tady taky jde dlouho. Počkej, kde jsou stats? To dá hodinu. Na jeden. A jo, hodinu. Počkej, to není asi den. To je hodina. Já tady nevím, jestli jsem říkal den nebo hodina. To nejde. A mě tady vůbec nic nepadá, ani to odstranil, nebo co? Fakt. A já se teďka dívám, ale tady jsou jen magic carpety. Není fair. Říkám, to není fair, ale... Spin! Nechtěl vůbec nic dělat. Jo, já jsem dostal ten coil na 0,5%. Tak to je hustý. Já to nemůžu ale vykřížkovat. Halo? Dobrý. Já s tím nemůžu ani zacházet, takže mi to bude asi k ničemu, že jo? Uí. A já nesmím na to umřít, takže já to radši nechci ani používat. Radši. Ha, ha, ha. Zajímá, k čemu je tohle, sakra. To se nedá jít? A to dá asi jenom turmana. Co to je? Aha. Tady je taková tady je taková arena. Kde se můžeš mlátit asi, že jo? Kamo! Tam asi nikdo nechce jít s Robuxama, že jo? Mě zajímá, jestli to real, ty Robuxy. Kdyby to bylo fake a dostal bych to, tak se kámo naštvu, že tady totálně celý rozbiju kámo monitor. Tam nikdy nejsou Robuxy, nemá smysl ani hrát. Můžeme to vypnout. To nejde. Ale když se koukám, a je tam jenom barevný ten karpet. A třeba na počítači to tam bylo ty Robuxy. Tak asi na mobilu to nejde, nebo já nevím. Tak viděli jste tam někde ty Robuxy, napište do komentáře. Protože já tam absolutně nic nevidím. To je úplně naho. No normálně unavení všichni z toho. To není jako zábava, tady jenom tak to. Já mám ten coil na 0,5%, to je strašně hustý. Strašně hustý. Extrémně hustý. Co když můžu 2 na 1, nebo ne 2 na 1, ale takže, aha, to nefunguje asi, že? Počkat, zkusím tak. A teď tak, ale to nefunguje, no. To je škoda. Pojď! Musím takhle tak nějak divně udělat ta obrazovka. Skáč normálně. Toho nebylo v plánu, to se nemyslel tak. Halo! Já nemůžu dát zase ten spin. No dobrý. Fakt nefunguje. Já jsem mu dát speedcall tentokrát. Taky nic. To už asi bude všechno, že se vám video líbilo, tak dejte like. Odběr.